Vychytávka pro jednoduché vyndávání kynutého těsta z nádoby. Stačí, když budete mít teda kynutý těsto v nádobě, tak ho nemusíte takhle ručně nebo stěrkou složitě vytahovat, ale stačí nádobu jenom takhle přetočit vzhůru nohama. Stěrka má takhle krásně výkroj. Ten hezky zasunete takhle hezky na nože a točíte. Točíte napravo, nalevo, je to úplně jedno a to těsto vám krásně povolí a takhle krásně vypadne. Když vám zůstane nějaký těsto právě na nožích, tak můžete buď samozřejmě stěrkou, a nebo nejjednodušší způsob je dát nádobu zpátky na centrálu, jít do manuálních funkcí přes nožík, dát funkci turbo a tam si zapnout třeba na 2x nebo na 2 vteřinky právě turbo a tou odstředivou silou vám to těsto krásně se rozprskne také po stěnách a zase to krásně vyndáte buď právě rukou, anebo právě tou stěrkou. A když už jsme u stěrky, tak používání stěrky doporučuji tady tu krátkou část krásně dát mezi nože a krásně opřít o stěnu a takhle hezky můžete vyndávat jakoukoliv hmotu, zmrzku, pomazánku, cokoliv, prostě zkrátka, co uděláte. Takže to určitě doporučuji. A pak, když máte od těsta takhle nožíky, tak určitě doporučuji funkci předmětí na těsto. Zkuste to, je to super. Takže jenom litr a půl vody, jar a zapnout funkci předmětí na těsto. Krásně vám to předměje, až někdy umyje.